Ahoj, dobrý den. Já vám ukážu, jak provést rychlý antigenní COVID test. Tenhle typ je určený k provedení během prvních 7 dnů příznaků. Test obsahuje 5 těch testovacích sad. A tady ten držák na zkumavky, 5 zkumavek, 5 kapsliček s roztokem, 5 samotných těch testů. Jo, to je vlastně testovací destička. Tady dole budeme kapat vzorek a tady nahoře se nám pak ukáže, jestli je test pozitivní nebo negativní. No a samozřejmě součástí je i štětička na odebrání vzorku. Tak, než ten test budete provádět, tak je určitě dobré chránit se respirátorem a rukavicemi. To seženete taky u nás na e-shopu. Nicméně já jsem tady teď sama, takže to nepotřebuji, protože s tím respirátorem byste mi špatně rozuměli. Tak, na začátku si do zkumavky nalijeme roztok. V návodu se píše 6 kapek, ono to vychází na celou tu ampulku, takže prostě ji tam dejte. Tak, vezmeme si štětičku a tou štětičkou uděláme výtěr z toho nosovotanu. Nedělejte to sami na sobě, vždycky je lepší to dělat ve dvou. Je to dost nepříjemný, takže byste si cukli a mohli byste si ublížit. Štětičku zasouváte podél nosní přepážky dozadu zhruba nějakých 7 až 9 cm. Potom je potřeba trošičku pootočit, abyste toho vzorku sebrali co nejvíc. Štětičku potom dáme do zkumavky. Ve zkumavce s ní zase asi 10krát zatočíme. A potom takhle zmáčkneme a vytáhneme přes to zmáčknutí, abychom vyštímali z toho tamponku všechny ten roztok. Ta zkumavka má na sobě takhle víčko s kapátkem, takže my to zavřeme. A nakapeme tady do té kontrolní zóny. Tak, odložíme a budeme čekat 10 až 15 minut, jestli test bude pozitivní nebo negativní. Tady platí stejně jako u těhotenských testů. 1 čárka jste negativní, 2 čárky jste pozitivní. Tak, naše testovací štětička byla negativní, máme jenom 1 čárku. Pokud se vám doma náhodou ukážou ty čárky 2, tak okamžitě kontaktujte svého ošetřujícího lékaře a nechte si doporučit, jakým způsobem absolvovat PCR test.